Jak strašidlo Doudlo poznalo něžné pohlazení. To bylo v čase babího léta, kdy chladná rána prodlužují třpyt rosy kolem studánky, pod stromem jedlovým, v lese Svákově a v pozdním odpoledni se blatské vesnice halí v zamlženou modř. V ten čas pásávala Tereska husy. Byla obecní pasačkou. Tatínek i maminka jí zemřeli a nebylo nikoho, kdo by o ní pečoval. Připadla na starost obci. Každý den jedla a spala v jiné chalupě a to ve stavení poklidila a udělala každou práci, které bylo zapotřebí. U dobrých lidí se měla dobře. Jedla s nimi ze společného talíře, jenže to se ví, že i prašivka se v každé vsi našel. Nejhorší ze všech byl sedlák Hrubec. I když byl nejbohatší ze vsi, Tereska od něho dostávala kůrku chleba a kousek řepy, ale jenom když měl chrapoun dost řepy pro prasata. Právě v ten den v čase podzimu pásla Tereska Hrubcovi husy až u Nedvědic. Velké hejno jich měla, ani spočítat je neuměla. Musela hnát na pastvu daleko na cizí, protože svoje pastviny si sedlák Hrubec šetřil. Bylo jí líto, že nemůže pást spolu s ostatními pasáčky, s nimiž bylo tolik švandy. Tady na cizím jí kdekdo vyháněl. Šel tudy pytlák a karas z Nedvědic a udělal na husy takové kšá, že měla co dělat, aby se nerozutekly do lesa. Když je sehnala znovu do houfu, hrála jim na píšťalu z rákosu. Ta byla její jedinou hračkou a kamarádkou v samotě. Tereska uměla tolik písniček, že ani nejlepší blatský dudák jich tolik neznal. Hrát na píšťalku bylo pro ní nesmírným potěšením a husy každou její písničku chválili kejháním. Den na pastvě utekl a v podvečer hnala hejno zpátky do Hrubcova statku. Byla ráda, že má den služby u lakoty za sebou. Ale ouha! Hrubec husy přepočítal a jedna scházela. Bylo zle, moc zle. Sedlák hromoval a lál. Vyhnal Teresku zpátky na pastvu a bez husy se vrátit nesměla. Zamlžená modř se proměňovala v šedou mlhu a šero začínalo houstnout. Vycházející měsíc se skryl za mraky. V Nedvědicích odzvonilo klekání. Nadešel čas, kdy se v lukách potulují klekánice, poletují zrádná světelka, bludičky, co zavádějí pocestné do močálů. Tereska doběhla k lesu Svákovu, který v šeru vypadal strašidelně. Tady v těch místech jí rozehnal hejnohus pytlák a karas z Nedvědic. Možná, že se jedna zatoulala do lesa. Husa, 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 husičko, kde jsi? S pláčem volala Tereska. Strašidýlko Doudlo, zavěšené na větvi jedle nad studánkou, uslyšelo Teresčino volání. V ten den žádného zvolníka strašit nemuselo. A tak, aby nevyšlo ze cviku, rozhodlo se, že postraší husu a vyžene jí z lesa. Rozlétlo se a hledalo. Ptáků se ptalo, zvěře se ptalo, ale nikdo neměl zdání, kam se husa poděla. V lese jistě nebyla. Za mrakem vykoukl měsíc, šero se rozprostřelo po lukách a les Svákov už nevypadal tak strašidelně. Tereska běžela od stromu ke stromu, od křoví ke křoví, volala, ale marně. Nic, jenom kdesi ve vsi zavil pes na měsíc. Unavená usedla u studánky pod stromem jedlovým, plakala a třásla se zimou jako osika. Slzičky kapaly do studánky, až se Doudlo začalo bát, že v ní bude slaná voda. Zamrkalo jedním okem, zamrkalo druhým okem. Co to? Vlhko má v očích a takový divný pocit, jaký ještě nikdy nemělo a jaký opravdická strašidla nemývají. Nevědělo, že je to soucit, že je mu Teresky líto. Rádo by jí potěšilo. Ale jak? Ukázat se jí? Doudlo se jen tak před Tereskou myhlo a čekalo, že strachy vykřikne. Nevykřikla. Doudlo se na sebe podívalo do studánky, jestli náhodou neskrásnělo, avšak žádná změna nenastala. Pro jistotu se tiše zeptalo. Ty se mě nepojíš. Tereska zaštkala. Co bych se tě bála? Pan táty Hrubce se bojím. V tom přiletěly poštolky
a hlásili, že hledaná husa je zavřená v posadě v kozím chlívku pytláka Karase v Nedvědicích. Nepoj se, Teresko, husu vysvobodím, slíbilo Doudlo, i když nevědělo jak. Honem letělo na hradiště. Králi noci poraď, žadonilo na vírovi. Vír velký zakroutil oranžovýma očima a letěl se podívat na Karasův chlívek. Doudlo si zatím na hradišti lámalo hlavu, aby něco chytrého vymyslelo. Když se Bubo vrátil se zprávou, že vrátka chlívku jsou na petlici a že si Karas už brousí nože, bylo jasné, že čas kvapí. Jenže ouha. Kolík z petlice vír sice vytáhne, ale husa sedí v posadě a s tou si rady neví. Za to Doudlo vědělo. Myši, vykřiklo. Bubo dobrý nápad pochválil, ale myši muselo Doudlo svolat samo, protože víra se myši bojí. Strašidýlko zvolalo i přes polní hrabálky a za chvilku už dlouhatánské myší procesí utíkalo do Nedvědic. V Karasově chalupě se k ním přidali další a než stačila koza v chlívku 3krát zamečet, tyčky posady byly přehryzány a husa uháněla k lesu. Na kraji lesa čekalo Doudlo s Tereskou. Její radost byla veliká. Všem pěkně poděkovala a Doudlu dokonce darovala píšťalku z rákosu. Už se chystala odejít, když si pomyslela, že za takovou radost je to malá odměna. Ruce i pasáckou mošnu měla však prázdné, ale přece jenom přidala. Pohladila Doudlo po tváři. Jejda, to byla odměna. Strašidlo zjihlo a zase mělo vlhko v očích a teplo se mu rozlévalo od tváře k srdíčku a nazpátek. A to už Tereska hnala husu do Hrubcova stavení za doprovodu nočních ptáků, aby se jí po cestě nic nestalo. Doudlo se vzneslo na větev jedle nad studánkou. Dýchlo do rákosové píšťalky a ta se sama od sebe rozezvučela tou nejhezčí písničkou, jakou měla v sobě pro tuto chvíli schovanou.